Ještě tu mám ještě jedny karty, tak vám tu kartu ještě dodloužu. Takže zamícháme. Teďka poprosím někoho z publika, a ty už byl, někoho z publika, vyber si jakoukoliv kartu. Neukazuj mi ju. Tak, výborně, ukážu všem. Všem mi ukáž. No ukážu sem. Výborně. Tak, dobrý, já si ji vezmu, dám ji na spodek. A teďka udělám to, že s tím balíčkem otočím jednou, otočím po druhé a otočím po třetí. Teďka ta karta je pořád obráceně. Teďka najdu konec tohoto otočeného, znovu to otočím a teď voilà, tvoje karta. Je to ona? Je. Děkuju. Takže, no, dobře, zkusíme to. Já se tohoto kouzla sice bojím, ale dobře. Mám tady pistoli a karty. Takže, poprosím někoho z vás. Ne, vy jste byli. Jeden. Někdo, Vojko, pojď, Nechci se. Ale, tak, vyber si kartu. Vyber si ju. Tak, zapamatuj si ju. Všem rukat, všem, honem. Ať ju nevidím, ale. Tak, dej ju, kamkoliv za to. Dobře. Tak, zamíchám balíček. Vem si karty. A musíš říkat přesně to, udělat přesně to, co ti řekni, jo? Úplně přesně to musíš udělat, protože to tady nebezpečné trošku blíž. S těma nápojema. Takže nechtěl bych, aby se tady někomu něco stalo. Takže. Zvýhni ruky před sebe. Udělej 2 kroky dopředu. Já ji samozřejmě nevidím. Trochu víš. Jdi ode mě dál. No? Tak. A teď se připrav. Běhat karty k autoku až řeknu 3, 1, 2. Toto ruším, to nemá cenu. Tak jo, děkuju, ty radši si jdeš sednout. Tak. Ještě závěrem na závěr bych chtěl ukázat velice těžké kouzlo, které jsem se učil u dalekých magičů ze severu. Potřebuju, aby si Bob vybral karty. Máš tu ukazovat? Ne. To vybral kouzlo. Tak, podívej se na ní. Ne na ní. Ne, třeba, ale i na tu kartu. Můžeš to ukázat. Jo. Ukaž to. Tak, výborně. Tak, dej ju. Sem? Ano, sem ju dej, nebo sem, nebo tam chceš, nedívám se. Tak. Bylo. Jo. Dobře, možná se ptáte, na co mám tady ten svoček. Ty se drží, ale nic s tím nemá společného. Musím se soustředit. A teď se stalo, že ta karta nám přecestovala. Přímo nahoru. Přecestovala. A změnila se na Janka Pikového. Děkuju, děkuju. Prosím porotu o
Ahoj. Našeho magiče. No, ale ještě můžu začít. Prosím, kolego, tyku. Kamázně. Kamázně, že ukázal tu kartu, co jsem si vybral. Tak jsem se těšil a i jsem ti fandil, jako byl skvělý, paráda. Lepší skoro jak tady rytmus, ale jako bylo, že tím to u mě pokazil. Já jsem se tak těšil, ale tu královnu autoplu. Kouzlo, že ona se změní, já si ji musel změnit. Ona první víc se zdovala, tak se musel změnit. Tak porozumění. Takže to je to kouzlo. Tak dajme svoji kartu! Dajme svoji kartu! Pánové, vždyť to je ohromný talent. A přece tady soutěžíme v soutěži, která se nazývá Mají talent? Nebo. Tábor má talent. Takže my hledáme ten největší talent, On je tábor. který je na tomto táboře. Jako talent má, ale pokazil si to u mě. Tomu chci říct. Ale hledáme talent, takže... A já, nevím jak on. Ale tak jako pobavil Ostatní kolega rytmu se taky občas pobavil, ale to bylo prostě unikátní vystoupení. Vynikající choreografie, jo, ty nápady. Nejlepší to bylo s tou malou žabkou, jak tam měla ty míčky, jak to tam... A nic. I ten velký. Ty jsi to poznala. No. Takže šlapečí dolů. Krásně paní byla. Jako kam se hrabe Bitner? Prostě nedá. To se nedá srovnat. Já si myslím, že jako v podstatě nepředvedl nic, ale zase na druhou stranu se cení, že publikum se bavilo, no. O tom ten business je... Ale předvedl. Předvedl. Pořádné kouzlo žádné. Jako. Tvůj exekuční... Nejlepší kouzlo, teda hned po té žabce, bylo s tou puškou. Ano, tak. Jo, To ten víš, jak to tu řezal, jak diví. ta byla hustá, teda gumová. Ale já vím, proč se vám to nelíbí, pánové. Ty to víš. Já to vím, My to taky víme. protože oba dva se tady u kolegy neodskáli. Že jo? Si vás vybral a vy jste neodskáli. Proto se vám to nelíbí. Jak se mnou stát, to šlo úplně nádherně. Kdyby nebylo mě, tak se ty dva míčka nevymění. Že? No. Pane máte Tak by se změnili na bílý míček, víte? A ta bílá je tak krásná barva, takže se nepotkali. Pánové, omlouvám se, ale tento, troufám si říct, že můj kolega má obrovský talent. Že váš kolega on umí jak zpívat? Jistě. Showbiznise, můj kolega. To je i Karel. Tak božský Kaja. Ale jo, pan Magič, můj kolega. Božský magič, jo. Tak děkujeme, pane Magič.